Ahoj, vítám vás u dalšího videa tady na Grunexu. V dnešním videu se budeme věnovat stolním držákům či ramenům na monitory Arctic. Chodidla opřená celou plochou o podlahu, pánev lehce vyvýšená nad koleny, napřímená záda, uvolněná ramena a vzpřímená hlava. Přesně tyto body shrnují správné a zdravé sezení u počítače. Chcete-li se vyvarovat bolesti zad, za krkem a dalším důsledkům nesprávného sezení, určitě byste měli zvážit držáky monitorů, jako jsou například Arctic. Do držáku, který se přizpůsobí vašim potřebám a podpoří zdravé sezení. Přesně to nabízí ramena Arctic. Stolní držáky na monitory Z1 Basic, X1 3D a Z2 3D 3. generace od společnosti Arctic nabízí širokou škálu funkcí, které zlepšují ergonomii a organizaci pracovního prostoru. Každý z těchto držáků má své vlastní charakteristické rysy a výhody, které mohou vyhovovat různým potřebám. Stolní držáky, které uvidíte v této recenzi, jsou kompatibilní s VESA 75x75 a 100x100 mm. Pojďme si je podrobně představit. Rameno Z1 Basic začíná na ceně 41 euro, tedy nějakých 1000 korun. Řekl bych, že je ideální pro uživatele, kteří hledají kombinaci cena a výkon. S ramenem Z1 Basic otočíte monitor až o 360 stupňů. Máte tak možnost využívat svůj monitor univerzálněji v případě, že se vám zrovna hodí vertikální zobrazení. V dnešní době jde o čím dál více využívanější způsob. Já tuto variantu uvítal například jako náhled při střihu videa v poměru 9:16. Zároveň můžete monitor vyklonit v rozsahu 30 stupňů, to se rozhodně hodí pro co nejpohodlnější pohled na obrazovku. Kombinace natočení, vyklonění a nastavení výšky dle posuvníku na tyči dělá z monitoru to, že si s ním můžete doslova dělat co chcete. A to zní skvěle, nebo ne? Snadná demontáž stojí rozhodně také za zmínku. S montážní hlavou pouze povolíte jeden šroub a hlavu sundáte. Instalace na stůl působí snadně. Zde je řešena svorkou, kterou pouze dotáhnete do šíře vaší desky pracovního stolu. Zde bych se možná trochu bál stolu s laminátovými deskami, které známe například z IKEA. Jednu z těchto desek vlastním a obávám se, že pokud bych použil těžší monitor vlivem tíhy, by se do desky po čase mohl vytlačit držák. Výrobce však upozorňuje na maximální váhu monitoru a ta činí 15 kg. Plusem Z1 Basic je rozhodně cable management. Díky plastovým úchytům si vedete kabely od monitoru podél ramene až dolů pod stůl a nikde vám nevisí ani neplandají. Druhým držákem, který jsem měl možnost vyzkoušet, je držák X1 3D za cenu 69 euro, v přepočtu necelých 1690 korun. Tento držák se od Z1 Basic výrazně neliší, ale některé věci řeší o něco lépe. U tohoto držáku máte větší rozsah pohybu. To lze hlavně kvůli dvou pohyblivým ramenům. Monitor můžete vytáhnout nahoru, oddálit ho, anebo úplně přerovnat výšku, hloubku a naklonění. Pomocí povolování a utahování šroubu do znázorněného plusu nebo mínusu si regulujete sílu ramene. Tu nastavíte po samotném osazení tak, aby vám monitor nevýjížděl nahoru nebo naopak nepadal. X1 3D rozhodně mohu doporučit lidem, kteří tráví u počítače několik hodin denně a potřebují si monitor přenastavovat dle vlastní potřeby a individuálnímu pohodlí. Tímto univerzálním nastavením podporujete správnou ergonomickou polohu sezení, ale nejen sezení, ale i práci při stoje. Díky optimálnímu nastavení se přizpůsobí i vašemu prostředí. Ať už si nastavíte svůj monitor dál od očí nebo blíže, vždy vás překvapí spousta prostoru na stole a v okolí monitoru. Nepřekáží vám žádný zbytečný stojan. Stejně jako u Z1 Basic si Arctic poradil s kabely i u tohoto modelu a musím říct, že řešení není úplně šťastné. Kabely na prvním rameni blíže k monitoru mají držet přímo v rameni. Ano, říkám mají, pomocí magnetického úchytu. Ten se ale sotva přichytí a při sebemenším pohybu s monitorem padá. Cable management u druhého ramene už je o poznání lepší, i když musím říct, že se zdá, že se po delší době při častějším pohybu kabely přeskřípají. Jedná se tak o dobrý nápad s nepříliš dobrým řešením. X1 3D mě přes všechna tato negativa bavil o něco více než Z1, ale samozřejmě jde o osobní preference. Třetím a posledním držákem je Z2 3D. Z2 3D je držákem dvou monitorů. Teď si možná představíte dvou monitorů přímo vedle sebe. Ovšem u tohoto držáku to není úplně pravidlem. Monitory si můžete nastavit libovolně dle svého uvážení a otáčet si s nimi například o 360 stupňů. Brzy si povíme více. Nejdříve si ale pojďme říct cenu. Cena je o něco vyšší než u předchozích dvou držáků, jelikož vám nedrží jeden monitor, ale dva. Stojí nějakých 128 euro, tedy v přepočtu 3130 korun. V této cenovce má však co nabídnout. Díky technologii zvané Gaslift, jenž je mimochodem i u ramene X1 3D, si obrazovky nezávisle na sobě hladce vytáhnete nebo odsunete a volně s nimi vertikálně pohybujete.
To ruku v ruce podporuje správné ergonomické sezení, o kterém jsme se již bavili. Jestliže vlastníte pouze jeden monitor a přemýšlíte nad dvěma, rozhodně tuto možnost zvažte. Dva monitory zvyšují produktivitu a rozšiřují pracovní plochu. Monitory s vlastními stojany vám na stole zaberou velkou část místa. Se stojanem Z2 3D o jedné noze rozšíříte svůj pracovní prostor na stole o značnou část. Ptáte se, zda musíte mít monitory o stejné uhlopříce? Ovšem že ne, tento držák podporuje rozdílné monitory, až do 34 palců v uhlopříčce, například i ultrawide. Stejně jako u předchozích stojanů od značky Arctic je správa kabelů řešená na jedničku. Změť kabelů je minulostí. Kabely vedete podél ramen až pod stůl. Když už jsme u kabelů, poslední věcí, kterou bych rád vypíchl, je SuperSpeed USB Hub. Ten poskytuje pohodlné připojení až 4 zařízení. Zde bych uvítal i USB-C, které je v posledních letech velkým standardem, ale bohužel se na stojanu nenachází. Závěrem bych stolní držáky Arctic doporučil. Až na pár maličkostí, jenž jsem v průběhu recenze zmínil, se mi ramena líbila. Počítejte však s náročnější montáží. Ta je ale podpořena hezky zpracovaným doprovodem v podobě animací nebo instruktážních videí, přímo na webu. Stačí pouze načíst QR kód z krabice výrobku. Značka Arctic své výrobky poctivě testuje a provádí je nepříznivými podmínkami. Proto může nabídnout na tyto produkty 6letou záruku. Díky, že jste toto video dokoukali až do konce. Věřím, že jsem vám pomohl s výběrem stojanu a nyní zvážíte, zda u počítače sedíte opravdu správně a jestli byste možná neměli pořídit nějaký z těchto stojanů. Díky, že jste koukali a mějte se fajn.